Čau lidi, já se zrovna teďka nalézám v Benátkách nad Jizerou na české lize BMX Bicross a tady pro vás natočím nějaký videjko, nechci moc kecat, protože tady docela vydatně prší a já se jdu věnovat natáčení, aby mi hlavně nezmohl foťák, tak se koukejte, je to celkem nářez. Tak mají Popeňka se zavrátit na video jako první z 257. Dáme domácí závod 10, Maxuji opět 12, 220, Krištof Karla z 216, Mašek Valenta a Polický dres. Technická sekce. Začíme ze změn. Žijeme Popeňky a přenáru k Valencínu. V takovémhle počasí se tady už staly dvě nehodičky, přežili to všichni ve zdraví, klouže to trošku na těch dlaževních kostkách, takže úplně jednoduchý to není. Ale ty mladěsové jako zvládají to prostě úplně na pohodu, dávají si to a myslím, že kluci to mají pěkně v malíku, pohoda. Jedna z vanec, které je napsaná k pasukou Vlaškutina Markeláček, ta dostala se taky vnitra na Trepoza. Tam je nějaká kolize a chlapík to asi dojede. A nebo nějaká technická závada. Pojďme zatleskat. Všechny OK, kolo odneseme a uvidíme se v hlavním závodě. Před námi 13, 14. Na 14. Motlevem Vilem Sokol a reklamatný Honza Šrámek je na krací Krištof Kneš. Tak, kdo jako první po té klopence? Z 74 je to Honza Pořízek, 65 Martin Luf, tak jsem měl prostě někde jinde. Tak Martin už máme na jedničce, na dvojce máme Honzu, na trojce máme z 20 vedoucího. Martina Křížmu dává 45 jednička, Tom Charvát, 40 jsou na jedne. Matěj Weiss a 460 Karol Brapilc. Slávenka, zatím bez změn. 13-14, tak teď to pět pardubický dres. Tak Pardubice, a to bude Opava. Na místě pátém s 12, Erik Novotný,
a 4-2-8. Krištof Kneš. Čarovinka. Všechno bez změn. Pokračujeme. 13-14. Honza Hotzbach, Michal Čepa, Mike Krom, Vítek Mádr, Sebastian Pařízek, Tom Tesařík. Tak, na místě první, to je chvíle, no franka, Sebastian Pařízek, pak 4-2-2. A to je Tom Tesařík, závodník z Litoměřic. Tak jsme vymýšleli, kudy bude podjíždět, to úplně nevyšlo. Každopádně zajímavý souboj na těch prvních místech. 32, místě čtvrtém, to je Vítek Mádr a dále na osmičky Michal Čepela. Celá rovinka, still in lead, we have Mike Rom on the first position. Tak, 15-16, Martin Lokus, Matěj Klaček, Adam Moravec, Ondra Šimunek, Adam Šmiksa, Matěj Šmentlík, Matěj Šupa, Ota Bartuněk. Tak, uvidíme si, budeme na profi sekci. Minimálně čelo nám natočí, kdo to bude, Adam Moravec, s ním. Oto Bartuněk, jistý sekce, 2-8-9, Sonamene, Martin Malkus. A tady je souboj, kluci jsou hodně blízko vedle sebe. Takže Oto Bartuněk stále vede, je Moravec na místě druhém, na třetím, 2-8-9, Sonamene, Martin Malkus. Za Martinem máme 4-3-2, Sonamene, Matěj Kralček a 45, Matěj Šoupal. Točíme kopinku, krásný podejí, tam chybujeme. A jdeme k zemi, takže zase tak krásný to nebylo. Fajn, tak schválně jde nahoře. Nás plus, Vojta Popela, Tom Lesecký, Štěpán Hladík, Vojta Kašpar, Petr Sobusta. Tak nejlepší start, Vojta Kašpar, Vykař Kouřepy, pak dva krábenátky a Litoměřice. Takže za 4, Tom Lesecký, Štěpán Hladík, Petr Sobusta. Než dvě dokopenky, uvidíme, jak se tam kluci s tím poprvou, 56 volí jinou stopu, Štěpán Hladík zkouší vnitřek. Technická sekce, všechno OK, cílá rovina. A Vojta Kašpar stále ve vedení, Štěpán opět zkouší vnitřní sekci. Respektive vnitřní dráho, vypadá, že mu to ani jednou nevíde. Fajn. Tak fajn, teď se musím rychle zorientovat, jestli je to 17+, nebo jestli je to 15-16. Jednička sná, dále 9-2-3, jsou je to Martin Táčník, 2-3-2, Adam Bábek, 5-7-1. To je Michal Švarc a s nimi Luky Cikánek. Pustinská sekce, 1-2-3 bez změn, 4-5 taky, uvidíme co v síli. No, vypadá, že se takhle svezeme až do cíle. Fajn, na startu teda tady hned. No a takhle jak to tady vypadá, počasí je fakt šílený, chvilku leje, chvilku neleje, takže je to dost těžký jako fotit, točit, jako je to šílený, ale to tady moc hezký, trať je skvělá určitě a kdo tady byl, myslím si, že vůbec jako neudělal hloupost. Tak ještě koukejte zatím, čus. Tak fajn, jízda 15-16, která mi tam chyběla, David Kořínek, Lesecký, Svanke, Luky Kunče, Vikas Volský, Karen Adlein a Bábek, Marek Neužil. Tak pojďme Luky Kunče, nejlepší start, kdo půjde s ním na profi sekci 190. Šestka, Marek Neužil, a my si prvním 9-2-2 s nimi. Adam Bábek na místě třetím, kluci to měli jen tak, tak. Tak, takže kopenku, krásná podjížděčka, Adam je na místě druhém. Marek tím pádem se musí spokojit s trojkou. Jdeme na cílovou rovinu. A Ludvík Kunčár stále jedné, teď uvidíme dvojka, trojka, z nás kluku bude rychlejší. Vypadá, že Adam to udrží až do cíle. Tak fajn, dámy a pánové, pojďme.